Kde je? Už tady dávno měla být. Má zase hodinu zpoždění. Počkat, hodinu? Je čas na moji novou rtěnku. Mám totiž novou a musím jí ukázat. Je fakt senzační. Vypadám super. Ahoj! No, tak já jsem jako myslela, že půjdem do salonu, ale už jsem pozdě. Zase o hodinu, no. Znáš mě, jo. No, a protože chci mít úplně úžasně kudrnatý vlasy. No, vážně. Tak půjdem tamhle do toho salonu, ok? Do salonu? Tam? Já myslela, že salon je tam. Vážně? No, tak jsem asi zapomněla, kde je ten salon. Ok, tak půjdem na pizzu. Super! Juhu, pizza! Ty vado, kde pak, kde vězít, jo? Už na ní mám čekat. Chce mi říct o tom novým klukovi, prej, že ho znám, ale nevím. Tak kde pak je, no. Zmenším si to krácení na líčení. Teď vím tam mobílek. A vyšroubuju. Hotová. Čau, hele, neuvěříš, co se mi dneska stalo. Já jsem držela v ruce zmrzlinu a strašně rychle jsem běžela na autobus a byl tam hrozně hezký kluk a hrozně se mi líbil a já jsem si takhle mi zapadla ta zmrzlina za výstřih, jo. A on bydlí tamhle, jmenuje se Adam. Tamhle, já ho znám a bydlí tamhle. Aha, tak možná, že jsem to zapomněla. Hele, a já jsem s ním začala chodit. A teďka jsou tamhle s klukama u bazénu. Jo, party! Jdeme, party u bazénu!